Proč klub neuromagie? Protože výsledky, kterých člověk dosahuje díky metodám, které jsem vložil do programu, které v něm jsou, přináší efekty, které jsou rychlé až extrémní. Vlastně vypadají tak trošku jako kouzlo. Vypadají jako magie. Kouzelníci se totiž historicky odlišovali od běžné populace svou vynalézavostí, využíváním poznatků například z matematiky, fyziky, optiky, chemie. Propojovali poznání, které většina naprosto běžných lidí vůbec neznala. V doslova impozantní efekty. Stejně vynalézaví byli také například alchymisté, kteří sledovali, jak různé látky reagují a položili tím základy moderní chemie. Toto všechno vznikalo mnohem, mnohem dříve, než se otevřela první univerzita. A protože používám opravdu postupy, které nejsou běžné, které jsou výjimečné, tak proto tomu můžeme říkat magie. No a proč neuro? Z toho důvodu, že neurovědy objevují, jak pomocí těchto postupů můžeme přesměrovávat toky v mozku, myšlenky, a proto se dostávat k novým, naprosto novým nebývalým výsledkům. Z praxe vím totiž, že můžeme nahrazovat antidepresiva. A nemusíme lidem nutně spát prášky, aby se jejich život zlepšil. Dnes totiž dokážeme dělat změny rychleji, během pár sezení. Stačí, když rozumíte mozku lépe než svému mobilu. To samé platí kdekoliv v životě. Mozek funguje podobně například jako počítač. Když v životě chcete vyniknout, potřebujete mít jasnější prompty, lepší recepty než ostatní. A to je to, co vám v klubu Neuromagie nabízím.